Dobrý den, prodám Alfa Romeo 166, rok výroby 99, 166 kW. V dobrém stavu, vše plně funkční, drobné kosmetické vady užívání. Můžete se přesvědčit, pěkný interiér. Vyskoroze. Vše plně funkční. Na to má poctivých 158 tisíc. Jsem druhý majitel, první majitel z Rakouska. Interiér má velmi zachovalý, je po nekuřákovi. Sedačky jsou čisté, neponíčené, auto je pravidelně udržované, nic není potrhané, má elektrický posuv, vše je funkční. Má ještě originál koberečky, nic není potrhané. Tady drobná kosmetická vada. Vín. Můžete si ověřit. Má zadní roletku. Tak kuknem ještě na kufr. Přihrádka klimatizovaná. Auto nebylo nikdy bourané. Pravidelně udržované. Vysávané. Náhradní kolo je liťák, originál, v pěkném stavu. Je k tomu originál nářadí, Alfa Romeo.
motor. Není poškubané nic. Jediné je na ulej Slovenia 2040, 20K. Nikde nic neteče. Zvenku jsou drobné kosmetické vady, jako například ťukanec od kamínku na světle. To už jsem tak koupil. A v interiéru se bohužel nevrací páčka blinkru, ale to je docela nepodstatné. Používám ji tak, už jsem si zvykl. Čekaj, si myslíme zkoušel okno. To má satelitní navigaci. Klimatizace je doplněná se 14 dnama. Dělal jsem spojku. Vše doložím fakturama a fotodokumentací. Auto je bez investicí.